Populární pořad herce a moderátora Českého rozhlasu Brno Zdenka Junáka Srdcovky se vydal na cesty po jižní Moravě a jednou ze zastávek byla i vinařská obec Velké Bílovice. O čem Srdcovky jsou a jak vznikl nápad setkat se s posluchači takzvaně ksicht tu ksicht, jak vtipně moderátoři uvedli, na to jsme se zeptali samotných účinkujících moderátorů Zdenka Junáka a Jiřího Kokmotose. O čem pojednává rozhlasový pořad Srdcovky a kde se vysílá? Pojednává o srdci. Řeším tam zásadně kardiochirurgické a kardiovaskulární věci. Ne, dělám si legraci. Srdcovky jsou proto, abych pobavil posluchače, abych splnil nějaká jejich přáníčka, protože mají možnost si volat o písničku. A jak já říkám, nesmím hrát jak narozeninám a ke svátkům, protože k tomu jsou určeny jiné pořady Českého rozhlasu Brno, abych někomu nelezl do zelí, ale prostě jako zahrát jen tak, abych třeba pro dobrý den, třeba napíše mi paní, že už za dlouho nikdo nezahrál, tak já vám strašně rád zahraju, jenom napište, namluvte mi to na záznamník a já vám budu hrát, až se budou hory zelenat. Takže vlastně Srdcovky by měly být o pohodě, o tom, abych nalil lidem do jejich nelehkých kolikrát životů, tak jako optimismu, aby aspoň těch 60 minut se zasmáli. Co vás vedlo k tomu vyrazit se srdcovkama do terénu a čí to byl vlastně nápad? No, vzniklo to jako trošku znouzecnost. Vzniklo to tak, že my jsme kdysi, když ještě byl ředitelem brněnského rozhlasu Jaromír Ostrý, který byl režisérem pořadu Tolky českou minulostí a jejich autor Josef Veselý toho pořadu, což byl jeden z nejúspěšnějších pořadů brněnského rozhlasu vůbec v historii, tak jsme měli vlastně takový společný vězný pořad, který ale skončil tím, že Jaromír šel do důchodu, Josef vlastně už potom taky. My jsme to docela měli rádi, tady to vlastně setkávání s posluchači a taky si myslíme, že pro nás, kteří to rádio děláme a děláme ho fakt prostě pro lidi, tak to setkávání s nimi je hodně důležité, protože taky dostáváme trošku od nich jakoby i náměty na to, co bychom měli vysílat, co se jim v rádiu líbí, nelíbí, jak se dneska říkává, prostě zpětnou vazbu. No a když pánové šli do důchodu, tak jsme přemýšleli, co by se dalo tak jakoby vytáhnout. No a protože Zdeněk, to je chodící zásobárna historek, vtipů, lidé ho mají rádi. Já jsem říkal, no tak musíme přece Zdeňka taky takhle vzít ven. A Zdeněk konec konců měl letité zkušenosti takhle vlastně s ježděním po sálech po celé Moravě a vlastně nejen po Moravě, ale hlavně teda tady právě na Moravě s Erikem Pardusem, že jo, který už bohužel teda taky se na nás dívá z hereckého nebe. No tak jsme se dohodli, dali jsme to dohromady a jezdíme už vlastně nějaké možná 3-4 roky s tím pořadem Srdcovky na cestách. Kdy se Srdcovky vysílají? Srdcovky se vysílají každý všední den od 9 do 10 dopoledne na stanici Český rozhlas, nebo Český rozhlas Zlín. Naladíte si to 93,1 nebo 106,5 a potom v sobotu jsou takzvané víkendové srdcovky, které se vysílají od 10 do 12 hodin. Od 10 do 11 jsou pouze v mé kompetenci, ale v 11 přichází můj pan profesor Vítězslav Koudelka a pak se luští, hádá, protože Vítě přichází vybavený kvízy a to se pak zapojují do hry všichni posluchači a soutěží o pěkné ceny, knihy a podobně. Navštěvujete Velké Bílovice a pokud ano, tak na jaké akce jezdíte? Já vlastně většinou sem jezdím služebně, když je třeba zapotřebí něco natáčet. Hodně se kamarádíme s kluky z Lálie, konec konců dělali jsme s nimi jednou pořad na Pěknou notečku. Teď jsme se domluvali s Tondou Pavlušem, že budou natáčet nějaké snímky v brněnském rozhlase na začátku května, takže těch příležitostí ve Velkých Bílovicích je poměrně dost, ale vlastně málo kdy to bylo vysloveně na nějakou akci, ale spíš takhle služebně po kamarádsku. Nikdy za vínkem samozřejmě, to taky nebudu říkat, že ne, to bych cigánil. Co by rád moderátor Jiří Kokmotos popřál Srdcovkám a Zdenkovi Junákovi? Mně napadá jedna věc, protože samozřejmě žijeme v době, kdy máme furt tendenci něco tak jakoby počítat, kvantifikovat, jak se říkává, určovat, aby toho všeho bylo co nejvíc a tak dál. Tak já bych samozřejmě Zdenkovi přál co nejvíc posluchačů a popřeju mu to tak jednou větou, kterou si půjčuju od Petra Nárožného. Já bych si přál, aby Srdcovky poslouchal každý dospělý Číňan. Těch je miliarda, tak to by bylo dost. A naopak, co by Zdeněk Junák popřál svým posluchačům a divákům? Poslouchejte Srdcovky, věřte, naleju vám spoustu optimismu do vašich žil. A jak říkám, v této nepříliš lehké době, aspoň zapomenete na ty starosti a zjistíte, že opravdu život má smysl.